já ano. Ano, celou trilogii. Já jen první. Já bych nechtěl hrát Tondu, co hraje Klápa, ale jinak nemám společného nic se svou postavou asi. Já toho taky tolik společného nemám, protože nenacházím s N stejné zájmy, protože mě matematika, programátorství, čísla a tyhle věci jako nikdy nebavily a nešly, ale jako baví mě to hledat právě to, že jsme jako odlišné. Já mám společný sport, zálibu k sportu a to, co hraje Vojta, bych právě taky nechtěl hrát. Je tu poslední, kde je konec. Už úplně se zavře a už. Nevím, asi nějakou, která není moje. Třeba nehybej se a nic se ti nestane, pohneš se a něco se ti stane. Já všechny. A mějte oči na šťopkách. No, výborná. Protože je to zábavný, dobrodružný, furt se tam něco děje a nás to baví, takže doufáme, že to bude bavit i diváky. Souhlasím. Určitě si běžte podívat na naše dva nové kolegy, protože jsou skvostní. A Vojta taky jde. Jakž takž, no.